Dámy a pánové, je tu lehké vysvětlení, proč je vlastně nový vzhled celého channelu. Je to proto, protože už tu dlouho nebyla změna a víceméně započínám novou sérii. Je to víceméně bych ji nazval třetí sérii celou channelu a ta začíná být trošku jiná než ostatní, protože víceméně začnu se soustředit na úpravu tady k zakončení a začátku videí, ať je to trošku lepší, zábavnější a hlavně, aby se vám to líbilo a aby jsme se odlišili od ostatních videí. Aby jsme byli něčím unikátním, třeba tady Broníkem, kterýho jsem víceméně natexturoval sám a to bude naší víceméně ikonou. A doufám, že se vám teda videa dále budou líbit a že tohle změnou někoho nenaštvu a nedodotím odejít. Tak se zatím teda mějte a čaute.